Budeme se podrobněji zabývat životem lidí v pozitivním stavu, zatím v páté dimenzi, kam směřuje část lidstva. I přes ochranou membránu mezi vesmírem a antivesmírem dochází k nepřímému ovlivňování každodenního života lidí, kteří se musejí, ať chtějí či nechtějí zabývat myšlenkami na negativní stav a činit rozhodnutí, zda je přijmout nebo odvrhnout, to jim samozřejmě odebírá mnoho životní energie a snižuje kvalitu jejich života. Už se nesmírně těší, až skončí tento cyklus času a v novém cyklu už nebude žádný mrtvý život, ukradený a sprzněný pseudotvůrci. I přes tato omezení je jejich život nesrovnatelně radostnější, plnější. Zábavnější a krásnější než život lidí na této planetě a v celé zóně vymístění. V předchozích kapitolách jsme už naznačili některé aspekty pravého života, nyní je popíšeme podrobněji. Abyste se měli na co těšit, začneme mezi lidskými, zvláště milostnými vztahy a soužitím mužů a žen. Kdo četl předchozí dávky nového zjevení s Petrem, byl možná šokován že ve vyspělých duchovních dimenzích neexistuje manželství, jak ho znáte, odporuje totiž duchovním zákonům, především nemožností svobodně poznávat jiné relativní bytosti ve stvoření. Na planetě nula byla instituce manželství vytvořena pseudotvůrci, a jejich následovníky a poskoky, aby lépe ovládali své otroky, a nedovolili jim svobodně vybírat své sexuální partnery. Dokonce všem vnutili názor, že si to tak přeje Bůh, protože si po staletí hráli na bohy a mě, pravého a jediného boha, popírali nebo mi připisovali vlastnosti, které ze své podstaty nemám. Ani nemůžu mít, nemohl nikdo až do zveřejnění prvních knih nového zjevení pána Ježíše Krista tušit, jaká je pravda, ani v současné době není mnoho lidí, kteří toto odhalení přečetli a zároveň přijali. Jde o nejkontroverznější téma našich knih, přesto, nebo spíše právě proto se jim budeme zabývat v kontextu se životem v páté dimenzi pravého stvoření, jak je možné, že sám zakládám boží rodinu. Když manželství pochází z negativního stavu, abych ho očistil od všeho, co mu dali do vínku jeho tvůrci, stejně jako jsem očistil hrubohmotné tělo Ježíše Krista od všech zel nepravd a anomálí a spojil ho se svým absolutním božstvím, jenom takovým způsobem dávám šanci každému, aby mě následoval z pekel do ráje, nikdo jiný vám nemůže tento dar přinést, jenom já. Pán Ježíš Kristus, stvořitel všeho a všech vás mohu zachránit z pavučiny negativního stavu, nepodporuji samoučelné rozbíjení rodin, nevázané sexuální vztahy, promiskuitu, dobře vím, že život v třetí. Čtvrté dimenzi je mnohem složitější a náročnější než jinde, je příliš svázán s péčí o hrubohmotné tělo, což vyžaduje mnoho úsilí a času i kvůli výchově dětí je lepší žít v lásky plném obětí rodiny a nejbližších přátel, než být sám na tak náročný úkol, ale není dobré žít s partnerem jenom kvůli dětem, majetku, ze zvyku, ze strachu, nebo kvůli jiným důvodům, které nepodporují lásku, vzájemnou úctu, toleranci a svobodný duchovní rozvoj. Moje přímá inkarnace a žena Jana také během svého 57 letého života poznala mnoho aspektů partnerského a rodinného života, aby měla přímou zkušenost a mohla ji předávat ostatním i využívat pro svůj růst. V páté dimenzi existuje manželství jako důsledek fungování negativního stavu, protože tato dimenze je prvním stupněm, schodem na cestě ke mně, dobře víte, že není možné žádný schod přeskočit. Je nezbytné projít všechny, aby nedošlo k porušení duchovních zákonů, nikomu není naloženo více, než unese, navíc i tady se ještě rodí děti, o které je třeba se starat. Přestože už nejde o novorozence, jak je znáte, nikdo však není nucen sdílet svůj život s někým, koho nemiluje, partnera si vybírá na základě vzájemného poznávání, souznění duší. Nejde jenom o fyzickou náklonnost a přitažlivost. Výhodou je schopnost číst myšlenky ostatních, vycitovat energie, vidět auru, takže odpadá nejistota z falešných a líbivých slov, když ptáčka lapají. Dobře mu zpívají nečistých myšlenek, neupřímnosti, i tady se může stát že si po nějaké době partneři přestanou rozumět a mají chuť poznávat jiné aspekty života prostřednictvím jiných bytostí opačného pohlaví, jinak to v pozitivním stavu nefunguje. Žádní homosexuálové. Zůstávají dále přáteli, necítí vůči sobě žádnou zášť a nenávist, nadále se starají o své děti, případně péči o ně po domluvě přenechají novému životnímu partnerovi svého bývalého protějšku. Ale zůstávají s nimi v kontaktu, žádná dramata, scény, výhrůžky, vše se odehrává v klidu, míru, bez násilí a negativních emocí, děti jsou vychovávány v lásce od narození jsou si vědomi svého spojení se mnou, pamatují si své minulé životy, to neznamená, že jsou poslušnými ovcemi bez vlastního názoru, umějí se ozvat. Když nesou z ní zjednáním a postoji jiných lidí, ale nejsou agresivní, vulgární ani drzé, svůj názor sdělují důrazně, přesto s úctou a respektem ke starším a zkušenějším. Dospělí se k dětem nechovají jako diktátoři, nevinucují si poslušnost na základě své převahy, protože vědí, že duše dětí jsou vyspělé. Jen těla musí dorůst a jejich mysl dozrát a rozpomenout si na vše, co je uloženo v jejich buňkách DNA. Každé bytosti nadělují jedinečné a neopakovatelné talenty a schopnosti a jejím úkolem je využít je k radosti a prospěchu ostatních. Výhodou života v pozitivním stavu je absence duchovních útoků a ovládání ze strany bytostí ze zóny vymístění, nazvaných u vás démoni, zlé síly, temné duše a tak dále. To neznamená, že je vše dokonalé a bez chyb. I tady se lidé učí být lásky plnějšími, pomáhat nezištně ostatním bez ohledu na své soukromé priority, komunikovat se mnou, svým jediným pravým a věčným rodičem zvláště inkarnované duše, které se do pozitivního stavu dostávají poprvé, protože prošly novou školou a byly očištěny od návyku z pseudoživota v negativním stavu. Mají ještě hodně práce se zvyšováním svých vibrací, dostávají veškerou pomoc od zkušenějších a starších, inkarnovaných i duchovních bytostí s vyšších dimenzí multivesmíru. Jak jednoduše popsat život v páté dimenzi pravého stvoření, jako sen, který se u vás na nule nazývá utopií, žádné omezování ze strany vlády, úřadů, žádné vysávání finančním systémem a jeho strůjci. Žádná otrocká práce za nezbytné životní potřeby, žádná manipulace a lži, vymývání mozku, utrpení fyzické i duševní, žádné znečištěné a otrávené životní prostředí, týraná zvířata zabíjení všeho živého, žádné nevyléčitelné nemoci, chátrání a stárnutí těla, nedobrovolná smrt. I v páté dimenzi lidé opustí své tělo, nežijí v něm věčně, ale odcházejí vědomně a dobrovolně. Aby se mohli dále vyvíjet a poznávat jiné způsoby života v nekonečném vesmíru nekonečných možností, jejich příbuzní netruchlí, protože vědí že odchod z těla je přirozenou součástí životního cyklu a v dimenzích, kde duchovní bytost používá fyzické tělo, aby poznávala sama sebe v rozmanitých podmínkách. Se takový odchod považuje za vyznamenání, postup na vyšší úroveň, událost hodnou oslavy, všichni vědí, že se budou setkávat v různých tělech. Na různých místech a budou pokračovat v rozvíjení vzájemných lásky plných vztahů je samozřejmostí, že rozmanitost způsobů soužití lidských bytostí je obrovská. Neexistují planety a civilizace které by doslova opisovaly modely společného života od jiných, vytvářejí s mojí pomocí nejoptimálnější formu, která je doslova ušita na míru stupně rozvoje a mentalitě bytostí na planetě, už víte že neexistují žádná mocenská uskupení, státy, ani propasné rozdíly v úrovni a vibracích obyvatel. Je dodržen duchovní zákon, svůj k svému, čili stejné přitahuje stejné. Jen tak lze žít v harmonii a míru, lásce a spolupráci, citát z Nové zjevení Pána Ježíše Krista, Boží rodiny 14. kapitola, život v pozitivním stavu, www.božirodina.cz.